Pravověrní afričtí harcovníci Krugerův národní park moc rádi nemají. Vadí jim právě velký přetlak turistů. Jenže množství lidí ve velkých národních parcích Afriky je v podstatě všude stejné. Když vám moc lidí vadí, můžete zkusit pár triků, jak se jim alespoň trošku vyhnout. Jezděte hlavně po vedlejších šotolinových cestách. Dost lidí chce za pár dní stihnout projet co největší část parku a tak se drží asfaltu. Nespějte v hlavních kempech, ale v takzvaných satelitech. To jsou opravdu malá tábořiště, kde není nic jiného než společná kuchyňka a sociální zařízení. Teď jsme v satelitu Marula, nedaleko hlavního kempu Orpen. Na takovéhle místo přijíždějí lidé, pro které je důležitý pocit blízkosti přírody. Nepotřebují servis restaurantů a obchůdků a bazénů, který nabízejí hlavní kempy. Stačí jim v podstatě louka na přespání. Takhle vypadá plot, který dělí tábořiště Marula od volné přírody. Já myslím, že takový kudu, kdyby chtěl, tak by ho hravě dal. Je tu klid a rozhodně nenával. Ale pozor, všechno si musíte přivést. Pokud si zapomenete přivést večeři, budete spát hladoví. Ale na druhou stranu, na malém tábořišti si můžete mnohem snáze a lépe užít noční ruchy a hlasy z buše. Tahle kráska číhala a koukala, jak točím o tom plotu. Nezdržujte se příliš dlouho na jihu. Vyražte na sever, nejlépe až někam ke kempu Shinkvedzi. To je asi 15 kilometrů tímhletím směrem. Lidí rapidně ubyde a vy budete mít ze své cesty mnohem lepší pocit. Pokud vám ale lidé sem tam nevadí, zastavte se na pár nocí v některém velkém kempu. Mezi námi stejně budete muset, protože park je tak rozlehlý, že budete potřebovat tankovat. A to se dá jenom ve velkých kempech. Tak tedy vítejte v Letabě. Říká se jim kempy, ale jsou to vlastně takové vesnice se vším všudy. Je tu to nejdůležitější, co při pobytu v parku potřebujete. Benzínová pumpa. Parkem vede asi 2,5 tisíce kilometrů cest. Obchod, kde si můžete nakoupit jak jídlo, tak vybavení a suvenýry. Restaurace, kde se najíte, když se vám nechce vařit, anebo když si řeknete, že byste měli ochutnat africké jídlo. Přespat můžete nejen ve vlastním stanu ve spacáku, ale i v malých bungalovech, větších bungalovech i velkých domech s veškerým servisem. Když se to tak všechno vyjmenuje, trochu chápu lidi, že se jim třeba na poprvé do Krugeru příliš nechce. Jenže to by byla velká chyba. Přes všechen ten servis, který si můžete, ale rozhodně nemusíte dopřávat, jste tu hlavně kvůli zvířatům. A co se toho týče, Krugerův národní park vám svou náruč otevře doširoka.